Další vydání zpráv regionu je tady. Dobrý den. Dnes se také podíváme na tato témata. Lanškrounská rekreační oblast Obora bude mít veřejné osvětlení. Ústí nad Orlicí žije 19. ročníkem akce Město v pohybu. Hokejbalisté českotřebovské Lokomotivy bojovali o titul šampiona druhé ligy. Budiž světlo, řekli si možná v Lanškrouně, když začali uvažovat o vybudování veřejného osvětlení v lokalitě zvané Obora. První etapa by měla být zrealizována do konce letních prázdnin. Rekreační areál v blízkosti lanškrounských rybníků čekají změny. Nejen turisticky poměrně frekventovaný prostor Obory bude opatřen veřejným LED diodovým osvětlením. V tomto případě jsme reagovali na podněty obyvatel Lanškrouna, kteří lokalitu využívají k rekreaci, k běhání, k vycházkám a připomínali, že je tam v nočních hodinách hodně tma. Lampy mají podél cest přibýt ve dvou časových úsecích. Letos by měla být realizována první etapa, ta je pro místně znalé od prvního pramene až na hráz dlouhého rybníka. Je to necelých 900 metrů. Je naplánováno, že zmiňovaná vzdálenost bude pokryta přibližně 30 kusy svítidel. Dalších 14 světel bude instalováno v rámci druhé etapy. Konkrétně se jedná o úsek dlouhý cirka 500 metrů od sídla Lanškrounského rybářského svazu po silnici do Obory. Veřejnost, která celou akci vyvolala, záměr města hodnotí vesměs kladně. Já si myslím, že to je užitečný, no. Protože tam jezdíme s dětma. Je to určitě nutné, protože tam jsou celkem dost jakoby i. Je to rekreační středisko, mají tam lidi chaty a užívají to i občany celého města i z okolí a bylo to tam bez osvětlení celkem večer někdy dost nebezpečné. Na můj vkus by to nebylo špatný. Celá investiční akce by měla být hrazena z městských prostředků. Částku prozatím neznáme, budeme soutěžit, ale v rozpočtu máme velkou rezervu, máme tam 2 miliony 900 na rozvoj veřejného osvětlení, na osvětlení, které se týká Obory, takže předpokládám, že se do částky vejdeme. S dokončením druhé etapy a tím i celého projektu se počítá na příští rok. Celkem bude Lanškrounskou Oboru osvětlovat 44 kusů svítidel. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Řidiči využívající komunikaci 1/14 v České Třebové pocítí změny. Do konce července probíhá frézování a pokládka asfaltových vrstev. Úprava silnice je rozdělená na 8 etap, díky kterým bude vždy průjezdný jeden jízdní pruh. Počítejte s výrazným dopravním omezením. Do 10. června se bude frézovat a pokládat nová asfaltová vrstva na celou plochu poloviny vozovky od ulice Jiráskova po ulici Jana Pácla ve směru na Ústí nad Orlicí. Ve dnech 6., 7. a 9. června bude do přilehlých ulic a nemovitostí vjezd zakázán. Od 11. do 17. června se práce přesunou na úsek od světelné křižovatky k ulici Luční ve směru na Ústí nad Orlicí. Ve dnech 13., 14. a 17. června bude do přilehlých ulic a nemovitostí vjezd zakázán. 18. až 24. června se bude opravovat úsek od odbočky k obchodnímu centru po ulici Jiráskova směrem do centra. Ve dnech 20., 21. a 23. června bude do přilehlých ulic a nemovitostí vjezd zakázán. Od 25. června do 1. července se úpravy přesunou na úsek do ulice Luční po světelnou křižovatku směrem do centra. 27., 28. června a 1. července bude opět do přilehlých ulic a nemovitostí vjezd zakázán. Další úsek silnice od ulice Jana Pácla směrem na Lhotku, rozdělený také na 4 etapy, má pokračovat záhy. Sportováním dětí a dospělých, vystoupením místních kroužků a populárních kapel či zpěváků. Tím žije Ústí nad Orlicí. Každoroční akce Město v pohybu se pomalu blíží ke konci. Úterní sportování zahájil florbal v tělocvičně na Dukle a vybíjená na sokolských kurtech. Odpoledne je doplněla přehazovaná v tělocvičně základní školy Bratří Čapků, bowling pro středoškoláky a sportování pro děti a jejich rodiče Fit Rodina na fotbalovém stadionu za tenisovými kurty. Kulturní program na Mírovém náměstí odstartovala základní škola Kerhartice, následovaná žáky Mirka Němce z umělecké školy a základní školou Bratří Čapků. Neodmyslitelnou součástí těchto
slavností je také vystoupení místního smíšeného pěveckého sboru Alou Vivat. Ten připravil průřez celou svojí tvorbou. Nejen, že tady je hodně lidí čekali, že fandějí a jsou veselí a jsou příjemní a jsou laskaví, je to fakt jednička. Hlavně dívky už netrpělivě očekávaly písničky od zpěváků Voxel a Pokáč. Zahrajeme ještě společně, což přes léto nebývá časté, protože každý máme mraky koncertů i na opačných stranách republiky v jeden čas. Zaplněné náměstí se dočkalo i hvězdy úterního večera skupiny Miraj. Je tady jako velký kotel a o to více těšíme, že plné náměstíčko, velká stage, tak jsme zvědaví. Na středeční sportování se těšili zejména ti nejmenší. Pro děti z mateřských školek bylo na atletickém stadionu připraveno 5 disciplín. My jsme skákali v pytli, tak jsme skákali, pak jsme házeli míčkem a pak jsme tady běhali kolem kuželí. Žáci středních škol si mohli zahrát stolní tenis nebo ti ze základek si odpoledne užít v plaveckém bazénu a nebo na tenisových kurzích. Kulturní program zahájila základní škola speciální, následovaná cvičením zumby a vystoupením taneční skupiny Flow. Českotřeboská skupina Madame nažhavila všechny přítomné na stálici těchto slavností rodáka a jazzmana Františka Uhlíře. Vždycky je nejhorší hrát doma před domácím publikem a to vždycky si říkám, no tak jak to dopadne. Závěr středečního večera patřil dalšímu jazzmanovi Slovákovi Petrovi Lipovi. Čtvrteční sportování bylo ve znamení běžeckých štafet základních škol. Já jsem chtěl být teďka první, jak jsme to dali pro naši školu. Jsem rád. Chlapci hráli na Dukle nohejbal a odpoledne se konaly mače ve streetballu. Velká část dne patřila další tradici této akce, úprumce na rinku. Následoval odpolední program. Za stacionářem na jevišti vystoupil taneční obor základní umělecké školy. Tém přišlo podpořit početné publikum rodičů a známých vystupujících. Já jsem tady měla rodiče oba dva, mám i tačku, kamaráti taky přišli a my jsme se na to s kamarátama dlouho připravovali a tady si užíváme a máme rádi vystupování. Více jak hodinový koncert domácího okteta generace přehoupil diváky do večerních vystoupení. První byl Janek Ledecký s novinkami, ale i starými hity. Já ze všeho, co dělám, tak to živý hraní mám nejradši, takže já si to prostě užívám. Zaplněné náměstí poté přivítalo Báru Polákovou. Město v pohybu skončí v sobotu ohňostrojem. Nejlepší mladší a starší žáci z Pardubického a Královéhradeckého kraje se sešli na Orlicko-Ústecké Kociánce. Čekali souboj o postup do celostátního kola soutěže Mladý zdravotník. Pořádání regionálního kola se na Orlicko-Ústeckou Kociánku vrátilo po dvou letech. Je tady celkem 7 družstev za první stupeň základní školy a 7 družstev za druhý stupeň základní školy a z toho vyplývá i to rozdělení v podstatě věkový, jak mladší a starší žáci. Soutěžních stanovišť s první pomocí bylo 5. Rychle navlíknu rukavice, dostavět krvácení, pak řeším všechno ostatní. Jo, on není postižený, ty ruce má jenom odření. Tak na tom našem stanovišti by si měli nějakým způsobem vyzkoušet, jak to vypadá, když přijde člověk do bezvědomí, ztrácí své životní funkce, je to imitovaná srážka, je tam poranění hlavy, takže to je taková ta imitace toho, co se může přihodit, když bruslím, když jezdím na kole a k čemu se můžou skutečně dostat
každou chvíli, každým dnem. Na dalším stanovišti museli mladí zdravotníci prokázat své znalosti v jiném ošetření. Děti tu mají ošetřit masivní krvácení a když ošetří tohle, tak by měly ošetřit drobné odřeniny, ale ty vlastně není třeba ošetřovat, hlavně to masivní krvácení. Podle rozhodčích bylo znát, že se jedná o nejlepší východočeské týmy. Ty děti opravdu vědí, znají, tady už je chytáme na drobnostech, na maličkostech, takže už jenom i ten smysl té osvěty je úžasný, že ty děcka se k tomu umí postavit. Co dělalo většinou soutěžícím problémy, je ošetření malých zranění. Většinou nevědí, jak ošetřit, protože najednou zjistí, je to je takový tak malý zranění, že se to v podstatě jako nevidí, co s tím mají dělat. Mimo soutěžních stanovišť byly také 3 oddychové. Na nich se seznamovali s hasičskou technikou nebo dopravními předpisy. Těmi nejlepšími a do celorepublikového kola, které se bude konat 17. června v Ostravě, postoupili v mladších ročnících děti ze základní školy Trhová Kamenice a ve starších z místní skupiny Českého červeného kříže Velké Poříčí. A jdeme ke sportu. V České Třebové se hrálo o titul šampiona hokejbalové druhé ligy skupiny Východ. Domácí Lokomotiva vedla v sérii hrané na 3 vítězná utkání proti Chlumci nad Cidlinou 2-0 na zápasy. Českotřebovští hokejbalisté v bílé měli po první periodě 3. finálového duelu proti Chlumci nad Cidlinou v černém výhodu 1 branky. Dvougolový náskok Lokomotivě zajistil Štěpán Švec. Ještě před koncem prostřední části střetnutí hosté snížili zásluhou Václava Pojara. Do závěrečné 15. minutovky se tak šlo za stavu 2-1 pro domácí. Neřekl bych, že jsme si říkali něco extra, jen jsme si zdůraznili ty základní body, o které jsme se opírali v podstatě celý jaro. Vstup do třetí třetiny vyšel hráčům Lokomotivy téměř až snově. Nejprve Josef Hynek upravil skóre na 3-1 a v podstatě hned v zápětí domácí oslavovali znovu, když se trefil Martin Tomeš. Do konce zápasu sice chybělo ještě zhruba 9 minut, ale hosté dostali tvrdý direkt. To bylo jako pro nás dost smrtící, to byly rychlí 2 góly a de facto v takhle tom jako utkání, jako je vyrovnaný s jako Střebovou, prostě se ten zápas okamžitě zlomí jako a de facto je po zápase. No. Asi musíme říct, že to bylo trošku štěstí, jako nepočítali jsme s tím, že dáme během minuty 30, že nám tam prostě napadají v takhle důležitým zápase, že nám tam napadají 2 branky, takže samozřejmě bylo to důležité, protože jsme odskočili a trošku jsme hráli klidněji. Ještě více klidu vnesl do domácích řad gol, kterým na 5-1 zvýšil Ondřej Hudec. V dalším průběhu přišly šance na obou stranách, ale poslední zápis do střelecké listiny obstaral až Pavel Škeřík. Lokomotiva Česká Třebová zvítězila 6-1 a stala se šampionem druhé ligy skupiny Východ. Za mě jako Třebová chtěla trošku víc než my. Kluci se dá snažili, jako se to šlo. Ale bohužel my už jsme od posledního semifinále zápasu nedávali góly, už to bylo pro nás docela trápení. Jsme věděli, že to nebude nic lehkého, navíc jsme začínali na hřišti u soupeře, kde se nehraje vůbec lehce, kde fanoušci podporovali, byla tam bouřlivá atmosféra. Tady přišli taky lidi, bylo jich tady spousta, za což jim samozřejmě děkujeme. Takže jsme rádi, že tu sérii jsme zvládli v tom nejkratším možném čase. V nejkratším možném čase byl připraven i ceremoniál, v jehož rámci byly rozdány medaile a vítězné mužstvo mohlo nad hlavu zvednout pohár za první místo. Z něj se hráči Lokomotivy radovali se svými fanoušky. V Lanškrouně se na konci května konaly atletické přebory pro děti od 1. do 5. třídy. Školáci si mohli zazávodit ve 4 disciplínách a utkat se s vrstevníky o medaile a diplomy. Na lanškromském lehkoatletickém stadionu Romana Šebrleho se to hemžilo mladými sportovci. Žáci 1. stupně základních škol poměřili síly v běhu na 60 metrů, skoku dalekém, hodu kriketovým míčkem a ve vytrvalostním běhu. Je to 4. ročník těchto přeborů, takže naše základní škola Bedřicha Smetany už to má jako tradici a každoročně se na to velmi těšíme. Zúčastňuje se přibližně této akce kolem 270 žáků. Letos na přebory zavítali nejen všechny lanškromské školy, ale také základní školy. Škola Jindřicha Pravečka z Výprachtic, školy z Dolní Čermné, Rudoltic, Horního Třešňovce a Dlouhé Třebové. Všichni zúčastnění se snažili podat co možná nejlepší výkon. Teďka jsem skočil nejvíc, myslím, že 392 a je to tady takový jakoby hezký. Zlatou medaili si odnesla slečna ze 4. třídy Viola Chládková, která přehodila dosavadní rekord přeborů o 8 cm. Já jsem teďka házela a jsem moc spokojená, protože jsem udělala 34 metrů a 50 cm. Dalším medailistou se stal David Kristl. Ten zaběhl 60-metrový sprint v čase 10 vteřin a 14 sekundy a získal tak bronz. Běžela jsem mě dobře, běžel jsem 60 metrů a hrál jsem od 3. a 4. místo.
Mezi školami si nejlépe vedla základní škola Dobrovského, která si odnesla 23 medailí. Na druhém místě skončila základní škola Alojze Jiráska, ta si odnesla 22 cenných kovů. 18 medailí vyneslo na třetí příčku děti spořádající základní školy Bedřicha Smetany. Je čas se podívat, jaké budeme mít v našem regionu počasí v následujících dnech. To bylo od nás vše. Loučíme se s vámi a nezapomeňte, v úterý jsme tu opět.